Takže ahoj, tohle je druhý díl, vlastně Anel, a tohle to bude mít asi nějak taky 3/4 minuty, ale spíš méně. Tak, vlastně jako máme tohle oko nějak jakože vybarvený. Teďka si ho takhle podržte chvilku. Vidíte, jako trošku se to... Když děláme tohle. Kde? Já nevím, jestli to mělo jaký to, ale prostě tak. Asi takhle tady všude. Tam to je blbost. Tak, ale hnedka si vezmeme kousek papírku. Nebo ještě to uděláme jinak. Vezmu tu už tušku, teďka si ji ořežu. To je moje tuška na pusu. Ale je fakt hezky červená. Takže by se nám mohla hodit. K tomu krvátímu. Teď konc. Vlastně tady. Ohraničíme to oko. Jako dějte si to takhle, jo? Kousek pod tím okem. Takže ohraničit ho třeba. Takhle. Vlastně, aby to vypadalo fakt jako, že to je krvavý. Takhle vybarvíme v tom. A před ohraničím. Jo, to vypadá trošku líp prostě. Teďka si tou tuškou ještě ohraničíme celé to oko. Vyspálení. Vidíte, že to mám ohraničený a to fakt udělejte, protože to dává fakt hezký dojem. Spíš takovej strašidelný. Vlastně na konc se vrtnem asi na tu spáleninu, takže si vezmeme nějaký kapesník nebo toaleťák, ale bílej. Jo, tak jsem se vysmrkala. A vlastně vezmu si tady kapesníček. Ten zavá má několik vrstev, takže si vezmu jenom jednu vrstvu. Aby jsme to měli nejlehčí. Potřebujete k tomu buď to make-up nebo tekutý korektor. Ale rozhodně něco tekutýho a jakože, aby to vypadalo jako play. Můžete taky mít tu bázi, protože tam má takovou prostě pleťovou tu barvu. Já už to mám na jednu. A potřebujeme asi nůžky. Nebo ne, nebo to prostě takhle strhne. Aby to mělo nějak jakože to, že to má nějak jakože, no kdyby to baterku, super. No, jo, dobrý. Tohle to jako potrhnu. A tohle to jakože budu mít i na to popálení. Aby jsme mohli vidět, že jo, tak si tady uděláme dírku. Já nevím, je to jako složitý to dělat tím prstem, jakože to utrhávat, ale prostě. Takhle. Teďka to vlastně musíme přilepit jakože tím make-upem. No tak, aby jsme to nějak udělali. Takhle vezmu ten make-up. Dejte si to k tomu doprčit, to pak nejde.
O to nějak, abyste to nějak pochopili. Si to nějak můžete použít i latex, který já nemám. A to je fakt blbý. A už to jako jde. Si to tady vždycky jakože podržet. Tak. Konec jakože tady máme. A já to dělat tady nahoře. Prostě se to tam nějak dejte. Dobře, takhle to dopadá, já umím. Dobrý, aspoň přesto trošku vidím. Tu bázi je nejlepší si dát takhle sem. A prostě patlat si to tam takhle. No jo, no, je na těžký. Dobře, tohle fakt nepůjde. Já si to zmenším, jako už jsem to skoro měla, koukejte na to. Hodně si to zmenším. A prostě to musím. Třeba tohle nemám čas, fakt nemám. To zkusím přilepit nevím, ale to teda nevím. To mě to nějak napadlo, protože to mám jakože víc. Potom to jenom přetřít, ale zkusím. Zatím to jde, jestli něco jako latex. Prostě to bych, nebo nedrží to jako latex. Já to vždycky použiju jako latex. No. Dobře. To fakt není normální, ale ty voho. Tak nemůžu. Tak já zkusím. Tak konc. A prostě už na tom tu nevím mám, jo. Tak prostě, že by to tak drželo. Jsem tam teda víc stínivý. Tak. No. Tady takhle se děláme dírku zase.
konečně to jde. A teďka všechno přeborovat umělou krví. Já vezmu tohle, co vypadá jak krev. První uděláme to kolem oka. I takhle kolem oka, kde je ta díra. Díra. Tak, vlastně to oko. Vypadá fakt brutálně a fakt hustě. Vlastně teďka udělejte jakože to je maso. A jde to vidět až do masa. Je to tak super. Těším se na vás zase u dalšího dílu. Bylo to asi na 4 nebo 3 díly, nevím, takže zatím ahoj.